Startovní číslo, jestli na to vidím správně, 238, což má Robert Broš z týmu Broš. A jedná se tedy již o mnou zmiňovanou Škodu 130, krásně provedenou. A to už je nepřesu, který startuje to tedy Problémy možná, málem jsme šel úplně ideální stát a je tady ještě se na to.